Tady tisknou někde. Jak si se už nevíde. Když ABS, já mám z toho, nebo z ty tisknutý, že se... Tohle nemá cít právě. Aaaa, teď do mě nahoru. Ej, jo, dobrý. Co, kde jsi bylo? To bylo na toho gumách tohle. Dopad IPL. Si to obarví gumy nabíjel a pak to nevyjde. Já nevím. Vždycky bylo Porsche za sportovní auto, který vyjede všecko. Americký chudák. Nebo 60. vlastně, kolik to je. Dostal, tam je to dobrý. Teď se musíme někoho dostat dolů. Tadyhle tě nakopne ten hrb, jak jde standa. Takhle to projedeš, víš? Pojď si nahoru. To je takzvaná rychlá smrt. To já znám. Tadyhle se musíš dostat levým kolem na ten... Abys nejel moc daleko, pak se ti to začne zvracet. No. A teď už toč. No, teď levým kolem už na vršek. Ber to pod tu vršku, aby se ti neskulil sem. Tak pojď dopředu. Pojď dopředu, ať na to vidíš. Se ještě láduju po těch schodech. A druhou, tak, tak třeba jsi na jinou skálu, tady těch skal je víc. Silou, protože větší jo, silou. To jo, ale pak když přeskočíš, tak to je docela dlouho hluboko. No, jsem to je dál. Pomalinku, citlivě a půjde umělejte. Počkej, vidím to napad. Já bych si couvnul možná kousek. A teď už se chytne. Jo, nechytne. Atmosférický tlak, ty jo. To není žádných 8 turb, já nevím co všechno. Hele, tak pojďte, tady je trošku. Americký hovado, to se nějaký skalky nelekne. Hele, jdeš se tam, ne? Ještě nevím, já to nevidím. Já musím jít nahoru, aby... Pomalu, pohoda. Jo? Jsi moc rychlej na tohle už pak. Jo, tady už to dáš. A držet hranu a tamhle se pak tím... Dobrý! Ty už ne, ale... Díky. Jo, v pohodě. No já. Jak se to tady? Kilomaty, jak tady ujíždějí všude. To jo, no to dohromady je nějaký. Jedna Tesla tady jedna. Tam se jenom dotknul a zase zastavit souval.
Jo, standard to vyjede. Kům přesně najet. Já jsem šel moc do strany. No, ale koukej, musíš jít i po stromě a jde to, podívej se. No jo, no teď jo. Teď už nechytám to trubič. No, krásná práce, koukej. Jo, jo, jo. To je přesně ono, ano. Já jsem široký. To je krásná práce. A rovně, rovně. Tak, to je ono, vidíš? A je to, vidíš. Tam. No, na práce, povedu. Ano. No, a na strom trošku a už jsi tam. No. Ale jo. Hele, jak na co? Jseš překvapený z toho, jak jseš dobrý. Tam jinudy neprojdeš. Pro nás starší a pokročí. Konečně tam nemám žádnou osobu. Hej, to je marný. Tady je pár takových přenášecích míst, tady ne? A už se koulíš. Je to tak jako běží do tohle vůbec. Jsme to dřív jezdili tamhle tady. Já to taky způsobil. Tohle nebude příjemný zvuk Lexanu. Ale neubrat následně. Jo. Nahoru to nejde, je to uklouzaný moc dneska. To nemá celou dobu, to řídíš ty, ne? A bacha na vršku, jo, dál nejezdí, ono tady pak hned. Stoj! Dobrý. To si od, radši si to odsouvej, než tě tam někdo ztratí. Děde jak lord. Tak. A už si z toho vek. Taky jste na první skoro rád do runy. Krásně kříží tam. Jasný, ale jako zkusku. Dej tomu rychlost a jeď furt. Kdy se dostal na hra. No, ale ne, no. Jo, a děda nic, vič. Ale tady. Není to krásný, koukej. Nic, co by nespravili dvě trec pásky. No, tyhle ty rychlé pásky, ty bokavé půl auta. Ta levý. Nebyl to takový problém, to vyjet. Asi dá? Asi dá, že to dá. Já, to je to spravený. Si pojďte na film.